Ale pak si mě o tom přesvědčil, že to nebude, že to nebude, že to nebude, ne, ne, ne. Takže čau, já jsem Felinka a vítám vás při dalším unboxingu. Máme tady balíčky z minula a k tomu 5 dopisů. Mám to už rozbalený, tak, nějaký plakát od opice k člověku, wow. Dále dvě plechovky Freeway, jednu orange a jednu lime lemon, obě mám, ale děkuji. Dále mušly, normální mušly z moře. Jo, moře. Dále tyčinky, nevím, jestli to jsou takový ty od Tintongu, jak se tím jí, takový to brr. Já nevím, jak se to dělá, že nevím. Dále tady máme další náramek z Lumbens. Band. Další mušly a náramky dívčí basketbalový klub Kožlany Kralovice a svítící náramek, který už nesvítí. Jo. Klíčenku Gecko. To bylo. A pak takový ty provázky na bužír. A pak je tady pokus o nákres Falenka. A pak dopis. Ahoj Falenko, toto je balík od Little Girl Best Friends plechovky. To je náš channel. A jinak v balíku máš bla bla bla. A mám zdravit ve videu Anetu Hradilovou a Anešku Pospíšilovou, takže vás zdravím, holky. A určitě Aves. Jinak jsem moc ráda, že budu mít tvou placku a jakmile mi ji pošleš, peníze jsou v takovém milém kapesníku, je to tam psaný, peníze už jsem z toho vzala a placku už máš nejspíš doma. Jinak ti prosím, aby si mi s plackou poslala podpis a ještě podpis Aves. A ten tvůj podpis třikrát, prosím, doufám, že ho na tebe není moc a že to přečteš. Měj se pěkně a pá, YouTube. Všechno jsem ti poslala kromě podpisu Aves, protože ta tady za tu dobu nebyla. Takže máme tady druhý balíček Hello Kitty krabici. A v ní je SMT! A Kofola Love Energy. A je dobrá, obě plechovky teda mám, ale děkuji ti, protože obě jsou plný. A tady máme další mušly, takže tři mušle za jeden unboxing. Wow! A tušňáka na klíše, takyho modrýho tušňáka. To je hezký. Pak tady máme takový hezký obrázek F, mýho loga. A je tady takhle jako dopis, ale v tom je ještě jeden dopis a ten se ti asi nepoved a ty jsi to zalepila, pokud jsem to pochopila. A i Falenko, jsem hrozně ráda, že můžu mít tvoji placku. Můžu tě poprosit o podpis, jestli ano, tak děkuji. Sleduji jenom tři youtubery, tebe, Medbros a Vláďu. Můžu tě poprosit o pozdravení do videa, mě, Sáru, Lucinku z Drnovic a Áďu z Drnovic. Takže zdravím tebe, Sáro, a pak zdravím Lucinku a Áďu z Drnovic. Jo, ten podpis třikrát, jestli tě můžu poprosit. PS, píšu to ještě jednou, jestli to šlo blbě přečíst. Prosím, neříkej do videa, moje adresa. Neumím kreslit srdíčka, omlouvám se za škrabopis. A pak tady máme ty dopísky. První dopis, ahoj Falenko, tenhle dopis ti posílám, protože jsi ta nejbestovnější youtuberka na světě a taky kvůli té place. Doufám, že ti to přišlo včas, jestli ne, tak bych chtěla tvůj podpis a fotku s tebou ve škole. Díky moc, tvoje videa jsou superový, takže nepřestávej točit a žďa. To je moje spolušačka, takže určitě fotku dáme, jaký selfiečko. Další dopis, ahoj Falenko, prosím tě o jednu placku. Jinak jsem moc super a rozhodně s co tvorbou na YouTube jen tak nekončit. Pokračuji ve své tvorbě dál a věřím v to, že jednou dosáhneš i 10 000 odběratelů, ne víc. Ty na to totiž máš, měj se krásně. Takže díky Adéle za dopis. Tak třetí dopis, tady byl takovej Falenka obrázek a jsou tam napsaný jakože Falenka, teda žďa vlogy videa. Takže děkuji moc, všechny vaše obrázky si dávám takhle, jak mám stůl, tak tam je mám vystavení. Protože obrázky jsou to nejhezčí, co mě pošlete. Wow, a k tomu byl obsálejší dopis. Ahoj Falenko, dopis číst ve videu nemusíš, ale já chci.
V obalce máš peníze na placku, ale to už jsi asi všimla. Už se na ní moc těším. Asi začnu tím, jak tě mám moc ráda. Sleduji tě asi od úplného začátku. Přesně už ti ale nepamatuju od kterého. Tvoje videa mě vždycky rozosňou, pamatuju si, když jsem tě viděla poprvé od doby, co jsi začala natáčet. Měla jsem chuť začít přes celý náměstí křičet, že je tam Falenka. Bylo to na Majálese, myslím. Myslím, že jsi tam byla s tou Sárou, jak jsi s ní točila ten best friend tak, ne? Asi jo, ale to už je rok, ne? Tak ještě jednou, mám tě moc ráda, jsi jedna z mých nejoblíbenějších youtuberek. Jsem vždycky moc ráda, když vydáš nový video. Doufám, že ti to jen tak nepřestane bavit a budeš ještě dlouho točit. To budu teda dlouho točit. Nakonec ještě pár otázek. Půjdeš na kopu? Jo, kopa je dneska je čtvrtek, pátek za 2 dny, takže v sobotu i v pátek bych se tam měla ukázat, ale nevím, kdy to video vyjde. Druhá otázka, jaký to je pro tebe, když za tebou někdo přijde a poprosí o fotku nebo podpis? No, na jednu stranu je mi to takový divný, protože spousta lidí, že neví natáčet, a když jako se tam pak s někým fotím nebo se mu podepisu na ruku, tak ten druhý si musí říkat jako what? Ale zase je to hezký, že takhle za mnou přijdete, jako já ten podpis dám ráda, ale nemám ráda, když mě třeba hodinu sledujete a po hodině za mnou přijdete, udělá si se mnou fotku, prostě rovnou přijďte, já si s váma tu fotku udělám, dávám podpis a čau čau. Pošliš mi prosím podpis? Už se stalo. To je asi vše, měj se moc hezky, ahoj. Teda, já. Erča, keep calm and this is fine. Forever. Děkuji moc za Verče, za hezký a obsáhlej dopis. A úplně poslední dopis, tady máme takový náramek a takový tvrdý, takovej dobrý. A k tomu je dopis, který je napsaný na počítači. Ojky Falinko, promiň, že ti tenhle dopis píšu na počítači, ale byla jsem líná to napsat a nechtěla jsem ti poslat krabopisnej dopis, abys to vůbec přečetla. Píšu ti kvůli ty soutěži o placku, tady ti posílám 50 korun a zbytek si můžeš nechat. Vím, že 15 korun není hodně, ale lepší než nic. Mě to jedno, kolik mi peněz pošlete navíc, když to jsou 3 koruny, když je to 5, tak stejně to jde do mikrofonu, takže vy jste vlastně přispěli na lepší tvorbu. Moc ráda bych ti poslala nějaký bonbony, něco, ale všechny své peníze jsem utratila za oblečení, z toho mi zbylo jenom těch 50 korun. Co ti posílám, ale budu ti posílat ještě balíček, ve kterým budou samý sladkosti. Tak to se těším teda. Ale jinak, ať ti stoupá odebírání a lajky. A stejně někdy pojedeš do Budějovic. Jinak děkuju za placku a čekávě ještě ode mě ten balík. Paměj se krásně, užívej si života, s pozdravem Sima. Takže já děkuju Simě nebo Simoně, nebo jak se jmenuje, za dopis a byl dobrý. A ten náramek taky. Děkuju moc všem za balíčky, dopisy, je to úplně neskutečný a strašně si toho vážím. Hodně lidí mi do komentářů píše, chci ti poslat balík, dáš mi tvoji adresu. Říkám to vždycky. Musíte se napsat na moji facebookovou stránku o adresu. Takže doufám, že se vám tady ten unboxing líbil, pokud ano, můžete zanechat like. A já se s vámi učím. Teda žďa.